Čau, chlapci. Čau. Nebo třeba přetočit něco? Drž hubu. Tady je veselo. Koukám, jo. Kuky na to těžu. Co pak jsi si klepnul vedle někde? No. Pane, nejhorší je, že si toho nevšim, to znamená, že to přetáčel 9krát, než se mu tam povedla udělat díra. Ty čo, vole, no, no, ty vole. No ano, co naděláš, vole. Hele, ale jako víš co, na všem negativním je něco pozitivní, zase víš, že máš dobrý kamarády, vole. Pak přišel do hry a říká, kurva, to zprve nemá mana regen. To ještě, volnej, pojď skláně, kde je udrží dilty medvědy, že jo, a kuchy na play, to nemá mana regen. Ale původně tady byl ten mana regen. Ještě kdybych měl stejně, jak jiného praskuji, vole. Víš, co tam přeci je lidky, ty vole. Vyčuráci. Co se čtvrý lidky přeci jste hovada, ty jo. To jsme jist nemůžili, ty jo. Počkej, já se musím utřít oči, jo. Jako dlouho mě nebolelo břicho ze smíchu. Dlouho, ty vole. Ty vole, štvrý rytky prej, ty vole, já nemůžu klikat, vole. Já jsem se hrozně smál, já vůbec neviděl, co se tam děje. Hoši, tak tohle bude epický video, vole. Hele, a to jsme byli kousek ještě ty vaště bose, jsme do toho mohli chytnout a bylo to vypalováno. My jsme ho uchechtali k smrti, no. Tak. Ale ty máš to video i s tím záznamem toho zvuku z toho TeamSpeaku? Mhm. Ne. No jasně, to bude epický. Jo, má, tak má. On tam má všecko, že jo, v tom. Má tam všechno, co slyší.